Vyrůstal s matkou samoživitelkou, obklopen chudobou a kriminalitou. Dnes se jeho majetek odhaduje na zhruba $300 milionů. Leonardo DiCaprio vyrůstal s matkou Irmelin, která měla i více prací najednou, aby ho vůbec uživila. Vozila ho hodiny na castingy, podporovala ho v herectví a dokonce ho podpořila i ve chvíli, kdy odešel ze školy, aby se mohl naplno věnovat kariéře. Bez ní by se tohle všechno pravděpodobně vůbec nikdy nestalo. Leonardo začínal v reklamách a seriálech, dlouho bez většího úspěchu. Málem to vzdal. Zlom přišel ve filmu Co žere Gilberta Grape'a, kde získal první nominaci na Oscara. Tehdy mu bylo teprve 19 let. Pak přichází film, který ho vystřelil mezi největší hvězdy světa. Titanic. Dále hrál ve filmech jako Chyť mě, když to dokážeš, Počátek, Velký Gatsby nebo Vlk z Wall Street. Překvapivě dlouho se mu ale nedařilo získat Oscara. To největší možné ocenění, jaké takový člověk může obdržet. Až v roce 2016 za film The Revenant ho konečně získal. Dnes patří mezi nejrespektovanější herce světa a je důkazem, že i z těch nejtěžších začátků se dá dostat až na absolutní vrchol. Jakou jeho roli máte nejraději? Dejte mi vědět do komentářů. A pokud vás baví podobné příběhy a zajímavosti, pak mě určitě nezapomeňte sledovat.